tichu hluboké noci se obyčejný muž vrací domů po dalším vyčerpávajícím dni v práci. Ale něco je špatně. Svítí se tam, kde by měla být tma. A v kuchyni nachází poslední osobu, kterou by čekal, nejmocnější ženu firmy. Není tu, aby rozkazovala, ale aby prosila o odpuštění a změnila vše, co si o sobě kdy myslel. Pokud vás tento příběh zaujal, nezapomeňte se přihlásit k odběru kanálu a napište, z jakého města se díváte. A teď pokračujeme. Praha nikdy nespí. Její světla blikají v noci jako hvězdy popadané na beton a mezi miliony životů, které se kříží, aniž by se viděli, se odehrává příběh Radka. Obyčejného muže, jednoho z těch, kteří v davu projdou bez povšimnutí. Tmavé vlasy vždy trochu rozcuchané, unavené oči nesoucí tíhu špatně prospaných nocí a příliš intenzivních dnů. V 38 letech byl Radek otec, pracující člověk přeživší. Toho čtvrtečního rána jel svým starým autem prázdnými ulicemi Letňan a vracel se z další vyčerpávající směny. Rádio tiše hrálo písničku, kterou ani pořádně nevnímal. Myslí byl daleko, uvězněný mezi tabulkami, kódy a schůzkami, které jakoby nikdy nekončily. Radek byl technický analytik v jedné z největších technologických firem v zemi, Innovatech.cz. Pracoval tam téměř 10 let od promoce na vysoké škole. 10 let oddanosti, včas odevzdaných projektů, obětovaných víkendů. Ale Radek byl neviditelný. Jeho kolegové znali jeho jméno, ale málo kdo znal jeho příběh. Nikdo nevěděl, že malou Aničku vychovává sám od jejich 3 let. Nikdo si nedokázal představit, že vstává v 5 ráno, aby dceru nechal u sousedky, než nasedne na 2 spoje MHD do kanceláře. Nikdo neviděl hluboké kruhy pod očima, vynechaný oběd, probdělé noci při řešení problémů, které jiní vytvořili a on je opravoval. Když zaparkoval před malým panelákem, kde bydlel, Radek pocítil známou tíhu únavy. Byly 2 hodiny a 40 minut ráno. Anička bude spát v pokojíčku, pravděpodobně objímajíc plyšového medvěda, kterého dostala k posledním narozeninám. Paní Věra, sousedka, která se o ní starala, když musel mít pohotovost, by měla podřimovat na pohovce v obýváku. Radek pomalu stoupal po schodech a snažil se nedělat hluk. Klíč se v zámku otočil s tichým cvaknutím. Dveře se otevřely a pak se Radek zastavil. V kuchyni se svítilo. Srdce se mu rozbušilo. Paní Věra nikdy nenechávala rozsvíceno. Anička na vypínač nedosáhla. Radek pomalu vešel, tělo napjaté, smysly v pohotovosti. Prošel obývákem, kde paní Věra klidně spala, a zamířil do kuchyně. To, co uviděl, ho přimrazilo na místě. Stála tam žena. Zády k němu něco míchala na sporáku. Měla na sobě elegantní kostýmek, šedé sako přehozené přes opěradlo židle, bílá hedvábná halenka, bezchybná i v tuto hodinu. Blonďaté vlasy stažené do dokonalého drdolu. Radek poznal siluetu ještě dříve, než uviděl tvář. Helena Dvořáková, generální ředitelka Innovatech.cz. Co k čertu dělala generální ředitelka firmy v jeho kuchyni ve 2 ráno? Helena se otočila, když uslyšela jeho kroky. Její modré oči se setkaly s Radkovými a na krátký okamžik v nich uviděl něco, co by si nikdy nedokázal představit na tváři této mocné ženy. Zranitelnost. Radku, řekla tichým hlasem, téměř šeptem, omlouvám se, že jsem takhle vtrhla do vašeho domu. Potřebovala jsem s vámi mluvit, osobně. Radek cítil, jak mu vyschlo v ústech, rozhlédl se, stále se snažil zpracovat tu surrealistickou scénu. Jak jste se sem dostala? Paní Věra mě pustila dovnitř. Vysvětlila jsem jí, kdo jsem. Myslela si, že je to nějaká firemní pohotovost. Je to pohotovost? Helena si zhluboka povzdechla a opřela se rukama o kuchyňskou linku. Ramena, vždy tak rovná a pevná na schůzích vedení, se teď zdála trochu svěšená. Záleží na úhlu pohledu. Pro vás možná ano. Pro mě určitě. Radek si přitáhl židli a posadil se, stále omráčený. Potřebuji, abyste mi vysvětlila, co se děje. Helena přešla ke stolu a posadila se na židli naproti němu. Její oči, obvykle tak chladné a vypočítavé, byly uslzené. Radku,
Před 3 týdny mi zemřel otec. Asi jste to viděl ve zprávách. Radek lehce přikývl. Ano, upřímnou soustrast. Děkuji. Když jsem definitivně převzala vedení firmy, rozhodla jsem se udělat něco, co můj otec nikdy neudělal. Zrevidovat všechny interní procesy. Všechna hodnocení. Všechny projekty za posledních 5 let. Chtěla jsem firmu skutečně pochopit, nejen čísla, která mi prezentovali na schůzích. A co jste zjistila? Zjistila jsem peklo, Radku. Zjistila jsem, že firma, kterou můj otec vybudoval a kterou jsem přísahala chránit, byla rozežírána zevnitř. Manažeři zpronevěřovali peníze, hodnocení byla falšována, zaměstnanci byli sabotováni. A ze všech případů, které jsem našla, mě nejvíce šokoval ten váš. Radek pocítil, jak mu přeběhl mráz po zádech. Můj? Helena otevřela složku, která ležela na stole. Radek si ji ani nevšiml. Uvnitř byly dokumenty, vytištěné e-maily, tabulky. Pamatujete si na projekt Aurora? Jak by mohl zapomenout? Radek na tom projektu pracoval 2 roky v kuse. Noci a noci vyvíjel systém umělé inteligence, schopný revolučním způsobem optimalizovat průmyslové procesy. Bylo to jeho dítě, jeho výtvor. Ale když byl projekt spuštěn, veškeré zásluhy si připsal Marek Svoboda, jeho přímý nadřízený. Pamatuji si, odpověděl Radek hlasem plným staré křivdy. Projekt Aurora zachránil tuto firmu před bankrotem, Radku. Když byl můj otec nemocný, akcie klesaly, klienti rušili smlouvy. Byl to právě Aurora, který nás vrátil zpět do hry. Jen v prvním roce vynesl 120 milionů korun ve smlouvách. A víte, kdo byl skutečným tvůrcem toho systému? Radek neodpověděl. Odpověď už znal. Vy? Řekla Helena a ukázala na něj. Celý ten kód, celá ta architektura, celá ta inovace. To jste byl vy. A Marek všechno. Ukradl. Sfalšoval zprávy. Napsal své jméno na dokumenty. Udržel vás ve stínu. Helenina slova se rozléhala tichou kuchyní. Radek cítil, jak se v něm něco zlomilo. Nebylo to překvapení. Hluboko uvnitř to vždycky věděl. Ale slyšet to nahlas, potvrzené samotnou generální ředitelkou firmy, bylo jiné. Bylo to skutečné. Bylo to bolestivé. Proč mi to říkáte teď? Zeptal se Radek třesoucím se hlasem. Protože jsem vás zklamala. Protože tato firma vás zklamala. A protože nedovolím, aby to pokračovalo. Helena vstala, došla ke dřezu, vzala sklenici a naplnila ji vodou. Napila se, než pokračovala. Poslední týdny jsem strávila vyšetřováním. Zjistila jsem, že Marek v tom nebyl sám. Existuje celá síť manažerů, kteří to dělají. Kradou zásluhy, manipulují s hodnocením, zajišťují, aby skvělí zaměstnanci zůstali neviditelní, zatímco oni sklízejí vavříny. A vy, Radku, jste byl jednou z jejich největších obětí. Radek cítil, jak ho pálí oči. Vzpomněl si na všechny ty chvíle, kdy se cítil neschopný. Na všechny ty chvíle, kdy ho Marek ponižoval na schůzích, říkal, že nemá strategickou vizi, že je jen průměrný technik. Vzpomněl si na bývalou manželku Andreu, která ho opustila se slovy, že nemá žádné ambice, že z něj nikdy nic nebude. Vzpomněl si na noci, kdy se díval na spící Aničku a ptal se sám sebe, jestli není zkrachovalý otec. Myslel jsem si, že nejsem dost dobrý, řekl Radek a hlas se mu zlomil. Léta jsem tomu věřil. Helena se vrátila ke stolu a k Radkovu překvapení mu položila ruku na jeho. Vždycky jste byl dost dobrý, vždycky jste byl výjimečný. A přišla jsem sem dnes, abych vás poprosila o odpuštění. Jménem firmy, jménem mého otce, svým jménem. Radek se podíval na tu ruku na své. Ruku nejmocnější ženy ve firmě. Ženy, která rozhodovala o budoucnosti tisíců zaměstnanců. A ona byla tady, v jeho kuchyni, a prosila o odpuštění. Co ode mě chcete? Zeptal se Radek. Chci to napravit. Chci vám dát uznání, které si zasloužíte. Chci vám nabídnout vedoucí pozici, spravedlivý plat, autonomii tvořit. Chci, abyste mi pomohl znovu vybudovat tuto firmu správným způsobem. Radek stáhl ruku a přejel si s ní po tváři. To je šílenství. Proč bych vám měl věřit? Proč bych měl věřit, že tentokrát to bude jiné? Protože se nevzdám, dokud vám nedokážu, že mi můžete věřit. Mezi nimi se rozhostilo ticho. Radek se rozhlédl po své malé kuchyni. Stěny potřebovali vymalovat, lednice byla stará.
Stůl měl stopy používání. Ale právě tady on a Anička každý den snídali. Právě tady si kreslila, zatímco on připravoval večeři. Právě tady se odehrával skutečný život, daleko od chladných kanceláří a prázdných schůzek. Potřebuji čas na rozmyšlenou, řekl Radek nakonec. Helena přikývla. Rozumím. Ale Radku, je tu ještě jedna věc, kterou musíte vědět. Marek byl dnes propuštěn. Spolu s dalšími 5 manažery zahajujeme kompletní interní vyšetřování a vaše jméno, vaše skutečná role v projektu Aurora bude veřejně uznána. Radek cítil, jak mu nekontrolovatelně tečou slzy. Léta bolesti, ponížení, ticha konečně našla hlas. Konečně si někdo všiml. Helena vstala a vzala si sako. Nechám vám tu svou vizitku. Zavolejte mi, až budete připravený si promluvit. A Radku, řekla otáčejíc se ve dveřích kuchyně, jste úžasný otec. Paní Věra mi vyprávěla, jak se o Aničku staráte, jak pro ní tvrdě pracujete. I to je výjimečné. A s tím Helena Dvořáková odešla z Radkova domu a zanechala za sebou proměněného muže. Muže, který konečně začínal vidět svou vlastní hodnotu. Radek seděl v kuchyni dlouhé hodiny, dokud nezačalo vycházet slunce. Přemýšlel o všem, čím si prošel, o všech chvílích, kdy se cítil malý. A poprvé po dlouhé době si dovolil cítit něco jiného. Naději. Když se Anička probudila a přiběhla do kuchyně v pyžamu a s rozcuchanými vlasy, Radek ji vzal do náruče a pevně ji objal. Dobré ráno, lásko moje. Dobré ráno, tati. Proč pláčeš? To jsou dobré slzy, miláčku. Někdy pláčeme, když jsme šťastní. Anička naklonila hlavičku a zamyslela se. Takže jsi šťastný? Radek se podíval z okna na slunce, které osvětlovalo město. Začínám být. Líbí se vám tento příběh? Řekněte mi, jaký je váš názor na tento příběh a jak si myslíte, že skončí. Následující dny byly pro Radka jako na horské dráze emocí. V pondělí se vrátil do práce, ale všechno se zdálo jiné. Chodby Innovatechu, dříve tak známé, teď nesly novou tíhu. Každý pohled kolegů se zdál být tázavý. Věděli všichni, co se stalo. Mluvili o něm po koutech. Klára byla první, kdo ho vyhledal. Byla to žena ve věku 42 let, s hnědými vlasy vždy staženými do praktického culíku, brýlemi s nenápadnými obroučkami a upřímným úsměvem, který jí rozjasňoval tvář. Pracovala v oddělení kvality 15 let a stejně jako Radek patřila k těm lidem, kteří udržovali firmu v chodu v zákulisí, bez světel, reflektorů. Radku, řekla a lehce zaklepala na dveře malé místnosti, kde pracoval. Můžu dál? Jasně, Kláro, pojď dál. Zavřela za sebou dveře a posadila se na židli vedle jeho stolu. Slyšela jsem drby. Říká se, že Helena vyhodila Marka a pár dalších manažerů. Je to pravda? Radek si povzdechl. Je to pravda. A taky se říká, že to má co dočinění s tebou, že zjistili, že ti kradl projekty. Radek se na ní překvapeně podíval. Jak to víš? Klára se smutně usmála. Radku, pracuju tady dlouho. Vždycky jsem věděla, že jsi geniální. A vždycky mi přišlo divné, jak Marek dostával všechny zásluhy za projekty, které jasně nesly tvůj rukopis. Jen jsem nikdy neměla odvahu nic říct. Omlouvám se. Radek cítil knedlík v krku. Nemusíš se omlouvat, já jsem taky mlčel příliš dlouho. Oba na chvíli stichli. Venku pokračoval ruch kanceláře. Zvonící telefony, klapání klávesnic, rychlé rozhovory mezi kolegy. Život šel dál, ale pro Radka se všechno změnilo. Helena mě chce povýšit, řekl Radek najednou. Chce, abych převzal vedoucí pozici. Klára vykulila oči. Vážně? Vážně, ale nevím, jestli to přijmu. Nevím, jestli tomu věřím. Radku, zasloužíš si to. Vždycky jsi to zasloužil. Ale co když je to jen další hra? Co když se mě snaží využít, aby si vylepšila image firmy? Klára se naklonila dopředu s vážným výrazem. Nebo možná chce věci opravdu napravit. Někdy se lidé mění, Radku. Někdy se probudí a uvědomí si, že se mýlili. Radek tomu chtěl věřit, ale léta nedůvěry a zklamání postavila kolem jeho srdce vysoké zdi. Nebylo by tak snadné je zbořit. To odpoledne si s ním Helena vyžádala schůzku.
ne v její kanceláři s obrovskými okny s výhledem na centrum Prahy, ale v malé, diskrétní zasedací místnosti v posledním patře. Když Radek dorazil, už tam byla, seděla u stolu s šálkem kávy v ruce. Radku, děkuji, že jste přišel. Posaďte se, prosím. Posadil se, spocené ruce, zrychlený tep. Helena vypadala jinak. Méně impozantně, lidštěji. Vím, že to všechno ještě zpracováváte, začala. A chápu vaši nedůvěru, ale chci, abyste věděl, že mé úmysly jsou upřímné. Poslední týdny jsem mluvila se zaměstnanci, revidovala procesy, snažila se pochopit, kde jsme udělali chybu. A čím víc zjišťuji, tím víc si uvědomuji, jak moc jsme se vzdálili od toho, na čem skutečně záleží. Od lidí. Radek mlčky poslouchal. Můj otec vybudoval tuto firmu od nuly, pokračovala Helena. Začal v garáži se 3 zaměstnanci a snem, ale postupem let, jak firma rostla, se od lidí vzdaloval. Soustředil se na čísla, na zisky, na akcionáře a já jsem udělala to samé. Převzala jsem vedení se zaměřením na to, abych dokázala, že jsem schopná, že dokážu firmu posunout na novou úroveň. Ale v tom procesu jsem se zapomněla dívat dolů. Zapomněla jsem vidět, kdo to všechno skutečně dělá. Udělala pauzu, oči jí zářily potlačovanými emocemi. A pak jsem narazila na váš případ, Radku, a uviděla jsem se v zrcadle. Viděla jsem všechno, čím jsem přísahala, že nikdy nebudu. Viděla jsem nespravedlnost, zneužívání, vykořisťování a uvědomila jsem si, že jsem toho všeho byla spoluviníkem, protože jsem neviděla, protože jsem nechtěla vidět. Radek cítil, jak se v něm něco pohnulo. Ta žena, tak mocná, tak nedosažitelná, tu seděla, zranitelná a přiznávala své chyby. To něco znamenalo. Muselo to něco znamenat. Co chcete, abych udělal? Zeptal se Radek konečně. Chci, abyste mi pomohl to napravit. Chci sestavit nový tým s lidmi, kterým na tom skutečně záleží. S lidmi jako vy, jako Klára. Chci vytvořit prostředí, kde už nikdo nebude neviditelný. Kde budou zásluhy uznány. Kde bude etika důležitější než okamžitý zisk. To je hezký sen, řekl Radek. Ale sny se snadno sní, těžší je proměnit ve skutečnost. Já vím, proto vás potřebuji. Protože jste na vlastní kůži zažil, co to znamená být ignorován. Víte, co se musí změnit. Radek se zhluboka nadechl. Část něj chtěla věřit, chtěla udělat ten skok víry, ale druhá část, ta, která byla příliš zraněná, se stále bránila. Musím si to promyslet, řekl. Ale Heleno, pokud přijmu, musí to být za mých podmínek. Nebudu ničí loutka. Nebudu použit pro PR. Nechci loutku, Radku. Chci partnera. Někoho, kdo mě bude vyzývat. Někoho, kdo mi řekne, když se budu mýlit. Radek pomalu přikývl. Dám vám odpověď do konce týdne. Když Radek opustil schůzku, našel Kláru čekat na chodbě. Měla ten výraz někoho, kdo umírá zvědavostí, ale snaží se to skrýt. Tak co? Zeptala se, jakmile byli dostatečně daleko. Radek jí všechno řekl. Helenina slova, sliby, pochybnosti, které ho stále trápily. Klára pozorně poslouchala a občas přikývla. Víš, co si myslím? Řekla, když skončil. Myslím, že máš strach uvěřit, že si to zasloužíš. Strávil si tolik času tím, že jsi smyslel, že jsi neschopný, že teď, když ti někdo říká opak, to nedokážeš přijmout. Klářina slova Radka zasáhla jako rána pěstí. Měla pravdu. Největší překážkou nebyla Helena nebo firma. Byl to on sám. Byl to hlas v jeho hlavě, který opakoval jako poškrábaná deska, že není dost dobrý. Ten večer, když Radek přišel domů, ho Anička přivítala s novým obrázkem. Byl to barevný hrad s vysokými věžemi a okny plnými květin. Na vrcholu hradu nakreslila 2 postavy. Jednu velkou, jednu malou. Podívej, tati, to jsme my na hradě. Radek vzal obrázek, srdce se mu sevřelo. Je to krásné, lásko moje, ale hrady jsou jen v pohádkách. Paní učitelka říkala, že když budeme hodně silně snít, hrady se stanou skutečnými. Radek objal dceru a cítil, jak se mu znovu derou slzy do očí. Možná měla pravdu. Možná byl čas trochu snít. Následující sobotu se stalo něco nečekaného.
V 10 ráno zazvonil zvonek. Radek, který byl v kuchyni a dělal s Aničkou palačinky, šel zmateně otevřít. Když otevřel dveře, oněměl. Stála tam Helena, ale ne ta manažerka Helena, na vysokých podpatcích a v kostýmku. Byla to jiná Helena. Měla na sobě džíny, bílé tenisky, jednoduchou halenku. Vlasy měla rozpuštěné, přirozeně jí padaly na ramena. Vypadala o 10 let mladší. Heleno, řekl Radek překvapeně, co tady děláte? Zvedla papírový sáček. Přinesla jsem kruasanty z francouzské pekárny na rohu. Slyšela jsem, že jsou nejlepší ve městě. Myslela jsem, že by vám a Aničce mohli chutnat. Radek nevěděl, co říct. Bylo to tak neobvyklé, tak nečekané, že prostě stál ve dveřích. Můžu dál? Zeptala se Helena s plachým úsměvem. Nebo je to příliš velká invaze? Radek ustoupil stranou. Pojďte dál. Anička se objevila z kuchyně, zvědavé oči upřené na návštěvnici. Tati, kdo to je? Helena se sklonila, aby byla na úrovni dívky. Ahoj, Aničko. Jmenuji se Helena. Pracuji s tvým tátou. Ty jsi ta paní, co tu byla v noci? Zeptala se Anička s brutální upřímností dětí. Helena se překvapeně zasmála. Ty jsi mě viděla? Vzbudila jsem se, abych se napila. Viděla jsem tě v kuchyni. Radek cítil, jak mu hoří tváře studem, ale Helena se jen usmála. To je pravda. Přišla jsem si s tvým tátou promluvit o důležitých věcech. Anička si Helenu pozorně prohlédla, pak spokojeně přikývla. Chceš palačinku? Táta je dělá. A tak naprosto surrealistickým způsobem strávila Helena Dvořáková, generální ředitelka jedné z největších technologických firem v Česku, sobotní dopoledne v Radkově kuchyni, jedla palačinky a kruasanty a poslouchala Aničku, jak mluví o svých obrázcích, panenkách a škole. Radek všechno pozoroval napůl omráčeně. V té scéně bylo něco hluboce lidského. Helena se smála Aniččiným příběhům, kladla upřímné otázky, zdálo se, že jí to skutečně zajímá. A Anička s tou zvláštní intuicí, kterou děti mají, se zdálo, že Helenu okamžitě přijala. Když si Anička šla hrát do pokojíčku, Helena pomohla Radkovi umýt nádobí. Pracovali v tichosti, bok po boku, v podivné a uklidňující intimitě. Děkuji, že jsi přišla, řekl Radek konečně. Znamená to pro mě hodně. Chtěla jsem, abys věděl, že nejsem jen generální ředitelka. Jsem člověk, který chce dělat správnou věc. Radek se na ní podíval. Skutečně se podíval. A neviděl mocnou ženu, která velela tisícům zaměstnanců, ale ženu, která se snažila najít svou cestu. Ženu, která také měla strach, pochybnosti, lítost. Přijímám, řekl Radek najednou. Přijímám vaši nabídku. Povedu nový tým. Helena se k němu otočila s vykulenýma očima. Vážně? Vážně. Ale mám podmínky. Vyberu si svůj tým. Budu mít autonomii rozhodovat. A pokud kdykoliv pocítím, že se věci vracejí do starých kolejí, odejdu, bez zášti. Helena natáhla ruku. Domluveno. Radek jí stiskl ruku, cítil pevnost stisku, upřímnost gesta. A poprvé po dlouhé době si dovolil věřit, že možná, jen možná, se věci mohou skutečně změnit. Transformace v Innovatechu začala následující pondělí. Radek dorazil do kanceláře v 8 ráno, ale tentokrát nešel do své zapomenuté místnosti ve 3. patře. Šel rovnou do 10. patra, kde byly kanceláře vedení. Helena rezervovala prostornou zasedací místnost s výhledem na město, kde mohl Radek a tým, který si vybere, pracovat. První osobou, kterou Radek pozval, byla Klára. Téměř spadla ze židle, když se objevil v její kanceláři. Chci tě ve svém týmu, řekl bez okolků. Chci někoho, kdo rozumí procesům, kdo zná firmu zevnitř, kdo se nebojí poukázat na problémy. Klára si zakryla tvář rukama, oči měla uslzené. Radku, nevím, co říct. Řekni ano. A řekla. V následujících dnech Radek shromáždil další 3 lidi. Veroniku, 26letou juniorní vývojářku, která měla skvělé nápady, ale nikdy nebyla vyslyšena. Pavla, datového analytika, který viděl vzorce tam, kde je nikdo jiný neviděl. A Tomáše, designéra, který proměňoval složitost v jednoduchost. Všichni byli jako Radek dříve. Neviditelní,
Podceňovaní, výjimeční. První týden byl intenzivní. Radek navrhl, aby provedli kompletní audit všech probíhajících projektů. Chtěli pochopit, kde dochází k plýtvání, kde k sabotáži, kde se mrhá lidským potenciálem. Helena jim dala volnou ruku. Přístup ke všem souborům, všem tabulkám, všem e-mailům. To, co zjistili, bylo děsivé. Existoval celý systém nastavený tak, aby prospíval určitým manažerům. Projekty byly úmyslně zpožďovány, aby jiná oddělení vypadala efektivněji. Nápady zaměstnanců byly kradeny a prezentovány nadřízenými. Hodnocení výkonu byla manipulována, aby se ospravedlnila povýšení lidí blízkých manažerům. S každým objevem Radek cítil směs hněvu a zadostiučinění. Nebylo to jen o něm. Bylo to systémové. Byla to kultura, která se hluboce zakořenila. Helena se každý den účastnila schůzek týmu. Zpočátku si Radek myslel, že je nedůvěřivá, že chce mít kontrolu. Ale postupně si uvědomil, že ne. Učila se, kladla otázky, pozorně naslouchala, dělala si poznámky. A když tým představil řešení, bez váhání je implementovala. Na jedné z těchto schůzek Klára představila šokující údaj. V posledních 5 letech byla míra fluktuace mezi vysoce výkonnými zaměstnanci 3krát vyšší než průměr. Dobří lidé odcházeli. Potřebujeme anonymní kanál prohlášení, navrhla Veronika. Místo, kde lidé mohou hlásit zneužívání bez strachu z odvety. A revidovaný etický kodex, dodal Pavel, s jasnými tresty pro ty, kdo ho poruší. Helena se vším souhlasila. Udělejte to. Máte mou plnou podporu. Ale ne všechno bylo růžové. V představenstvu firmy panoval odpor. Luděk Procházka, jeden z nejstarších členů, začal otevřeně zpochybňovat změny. Říkal, že firma ztrácí své zaměření, že upřednostňování etiky před výsledky je korporátní romantismus. Napětí explodovalo na schůzi představenstva ve 3. týdnu. Radek byl pozván, aby představil předběžné výsledky auditu. Luděk ho 3krát přerušil. Zpochybňoval každé číslo, každý návrh. S veškerou úctou, Radku, řekl Luděk, hlasem plným blahosklonosti. Nemáte zkušenosti se strategickým řízením. Nemůžete jen tak měnit procesy, které fungují léta na základě idealismu. Radek cítil, jak se mu vaří krev, ale než mohl odpovědět, Helena vstala. Luďku, procesy, které nazýváte funkčními, zabíjeli tuto firmu zevnitř. Způsobovali, že naši nejlepší talenty odcházeli. Vytvářeli toxické prostředí. A pokud si myslíte, že se výsledky budují šlapáním po lidech, pak je možná čas přehodnotit vaše setrvání v tomto představenstvu. Následovalo ohlušující ticho. Luděk zčervenal, ale neodporoval. Helena dala jasně najevo, na čí straně stojí. Po schůzi ji Radek potkal na chodbě. Nemusela jste to dělat. Musela, řekla Helena. Pokud vás nebudu veřejně bránit, nikdo nebude brát změny vážně. A kromě toho, dodala s unaveným úsměvem, Luděk byl idiot. Radek se překvapeně zasmál. Bylo to poprvé, co slyšel Helenu použít tak neformální slovo. Bylo v tom něco osvobozujícího. V následujících dnech začali Radek a Helena trávit více času spolu, nejen na oficiálních schůzkách, ale v neformálních rozhovorech na chodbách, při rychlé kávě mezi schůzkami, ve zprávách vyměňovaných pozdě v noci o nápadech a obavách. Vytvářelo se mezi nimi spojení, něco, co přesahovalo profesní rámec. Jednou večer, když se Radek chystal odejít z kanceláře, se Helena objevila v místnosti týmu. Všichni už odešli. Bylo téměř 9 večer. Ještě pracujete? Zeptala se. Jako vždy, odpověděl Radek s unaveným úsměvem. Anička je u paní Věry. Říkal jsem, že ji vyzvednu v 10. Helena se posadila na židli vedle něj. Můžu se vás zeptat na něco osobního? Jistě. Proč vaše bývalá manželka odešla? Radek tu otázku nečekal. Chvíli mlčel a vybíral slova. Řekla, že nemám ambice, že jsem se smířil s průměrným životem, že jí nikdy nedám život, jaký si zaslouží. A vy jste tomu věřil? Dlouhou dobu ano. Myslel jsem si, že má pravdu, že jsem skutečně zkrachovalec. Helena se naklonila dopředu, oči upřené na něj. Radku, vytvořil jste systém umělé inteligence, který revolucionizoval celý průmysl.
Vychováváte dceru sám, s láskou a oddaností. Máte více odvahy a talentu než 99% lidí, které znám. Jak si můžete myslet, že jste zkrachovalec? Radek cítil, jak se mu sevřel hrudník, protože mi to nikdo nikdy předtím neřekl, dokud jste se neobjevila vy. Vzduch mezi nimi se změnil, zhoustl, nabitý něčím nevyřčeným. Helena natáhla ruku a pomalu se dotkla Radkovi tváře. Lehký, téměř váhavý dotek. Vidím vás, Radku, a to, co vidím, je výjimečné. Radek cítil, jak mu srdce buší. Část něj se chtěla odtáhnout, udržet si profesionální odstup. Ale druhá část, ta, která byla unavená z toho, že je stále sama, se chtěla přiblížit. Než kdokoliv z nich mohl něco udělat, zazvonil Radkův mobil. Byla to paní Věra. Anička měla horečku. Okamžik se zlomil. Radek vyskočil a popadl klíče od auta. Promiňte, musím jít. Jistě, běžte. A dejte mi vědět, jaký je. Radek běžel k autu, srdce stále zrychlené, mysl zmatená. Co se to právě stalo? Co to cítil? Když dorazil domů, Anička byla na pohovce, zabalená v dece, tvář s rudlou horečkou. Radek jí vzal do náruče, změřil jí teplotu, dal jí lék, dělal obklady. Paní Věra odešla poté, co se ujistila, že je vše pod kontrolou. Tati, trvalo ti to, zamumlala Anička ospalýma očima. Promiň, lásko moje, táta pracoval. Pracuješ moc. Já vím, ale je to proto, abychom měli lepší život. Anička ho objala. Já jen chci, abys tu byl se mnou. Radek pocítil záchvěv viny. I přes všechny změny, i přes povýšení a uznání stále selhával v tom nejdůležitějším. Být přítomen. Ten večer, poté co Anička konečně usnula, seděl Radek na pohovce a přemýšlel. Přemýšlel o Heleně, o jejím doteku, o způsobu, jakým se na něj dívala. Přemýšlel o Andreje, bývalé manželce, která ho tak dlouho nutila cítit se malým. Přemýšlel o Aničce, která potřebovala přítomného otce, ne workoholika. Telefon zavibroval. Byla to zpráva od Heleny. Jak je Aničce? Radek napsal odpověď. Spí. Horečka trochu klesla. Odpověď přišla rychle. To mě těší, kdybys cokoliv potřeboval, dej vědět. Radek se na zprávu dlouho díval. V těch slovech bylo něco uklidňujícího. Něco, co ho nutilo cítit se méně sám. Děkuji, napsal zpět. Znamená to pro mě hodně. Následující den dorazil Radek do kanceláře rozhodnutý stanovit nové hranice. Mluvil s týmem o pracovní době, o důležitosti mít život mimo kancelář, o neobětování rodiny, pro kariéru. Klára okamžitě souhlasila. Jsme tady, abychom změnili kulturu firmy, řekla. A to zahrnuje i změnu kultury práce do úmoru. Helena, když se o rozhovoru dozvěděla, se objevila v místnosti týmu. Naprosto souhlasím. Mimochodem, zavedeme novou politiku. Nikdo nepracuje po 7. večer, kromě skutečných nouzových situací. A víkendy jsou svaté. Tým zůstal s otevřenou pusou. Byla to radikální změna pro firmu, která vždy oceňovala ty, kdo zůstávali déle, kdo obětovali vše pro práci. Ale co termíny, zeptal se Tomáš. A naléhavé projekty? Pokud může být projekt doručen jen tehdy, když všichni pracují 12 hodin denně, pak je termín špatně, řekla Helena pevně. Naučíme se dělat realistické plány. Radek se na ní podíval s obdivem. Nejenže mluvila o změně, skutečně měnila. Ten víkend se stalo něco nečekaného. Helena zavolala Radkovi v sobotu ráno. Ahoj, promiň, že ruším. Máte s Aničkou dnes nějaké plány? Ne, nic zvláštního. Proč? Napadlo mě, že bych vás vzala do Stromovky. Je krásný den. A no, už léta jsem to neudělala. Jen tak si vyjít a relaxovat, víš? Radek na vteřinu zaváhal, pak se usmál. Moc rádi. A tak tu slunečnou sobotu strávili Radek, Anička a Helena den v parku. Pouštěli draka, jedli zmrzlinu, měli piknik na trávě. Anička zářila, běhala sem a tam a ukazovala Heleně každý objev. Motýla, jinou květinu, roztomilého psa. A Radek všechno pozoroval se srdcem plným radosti. Helena tam byla, v džínách a teniskách, vlasy rozcuchané větrem, smála se Aniččiným lumpárnám. V tu chvíli v ní nebylo nic z generální ředitelky.
Byla tam jen žena, která znovu objevovala jednoduchost normálního dne. Když slunce začalo zapadat, šli zpět k autu. Anička byla unavená, držela se Radka a Heleny za ruce, každého z jedné strany. A tam, v tom prostém okamžiku, si Radek uvědomil něco, co ho vyděsilo a zároveň naplnilo. Vypadali jako rodina. Následující týdny byly plné hlubokých změn. Inovatech se měnil zevnitř ven a Radek byl srdcem této transformace. Anonymní kanál prohlášení, který tým vytvořil, obdržel více než 200 zpráv v prvních 15 dnech. Příběhy o šikaně, zneužívání moci, manipulaci s hodnocením. Každé hlášení bylo pečlivě prošetřeno a byla přijata opatření. Další manažeři byli propuštěni. Procesy byly revidovány. Firma krvácela, ale bylo to krvácení nezbytné pro uzdravení. Radek byl v zasedací místnosti, když mu zazvonil telefon. Bylo to z neznámého čísla. Zvedl to, aniž by příliš přemýšlel. Radku, tady Marek. Radek cítil, jak se mu celé tělo napjalo. Marek, svoboda. Muž, který mu ukradl léta života, sebevědomí snů. Co chceš? Chci si promluvit, osobně, prosím. Radek téměř zavěsil. Téměř řekl, že nemá o čem mluvit, ale něco ho přimělo zaváhat. Možná to byla zvědavost, možná potřeba uzavření. Kde? V kavárně naproti kanceláři. Zítra ve 3 odpoledne. Radek souhlasil, aniž by věděl proč. Když to řekl Heleně, zamračila se starostlivě. Jsi si jistý, že to chceš udělat? Musím. Musím se mu podívat do očí a slyšet, co mi chce říct. Potřebuji to, abych se mohl posunout dál. Helena ho vzala za ruku. Půjdu s tebou. A následující den tam byli. Radek a Helena vešli do kavárny a našli Marka sedět u stolu v zadní části. Vypadal jinak. Hubenější, s hlubokými kruhy pod očima, ramena svěšená. Když je uviděl, pokusil se usmát, ale byl to smutný, poražený úsměv. Radku, Heleno, děkuji, že jste přišli. Posadili se. Těžké ticho viselo nad stolem několik vteřin. Marek nervózně míchal kávu. Nevím, kde začít. Možná omluvou. Radku, ublížil jsem ti. Hodně. Ukradl jsem ti práci, důvěryhodnost, léta. A nemám proto žádnou omluvu. Radek si skřížil ruce, tvář bez výrazu. Proč si to udělal? Marek si zhluboka povzdechl. Protože jsem se bál. Bál jsem se, že nejsem dost dobrý. Když jsi nastoupil do týmu, okamžitě jsem viděl tvůj talent. Viděl jsem, že jsi lepší, než kdy budu já. A místo, abych tě podpořil, abych se od tebe učil, sabotoval jsem tě. Protože kdyby zazářil, já bych zůstal ve stínu. A myslel sis, že to ospravedlňuje zničení mého života? Ne. Nic to neospravedlňuje. Teď to vím. Ztratil jsem práci, pověst, rodinu. Moje žena požádala o rozvod, když zjistila, co jsem udělal. Firma mě žaluje. Ztratil jsem všechno. A nejhorší je, že si to zasloužím. Radek cítil směs emocí. Hněv, lítost, úlevu. Podíval se na Helenu, která lehce přikývla a povzbudila ho, aby mluvil. Marku, léta jsem věřil, že nejsem dost dobrý. Kvůli tobě. Přiměl si mě pochybovat o své hodnotě, o svých schopnostech. Přiměl si mě cítit se neviditelným. A to mě téměř zničilo. Já vím a ponesu si to do konce života. Radek se zhluboka nadechl. Nevím, jestli ti dokážu odpustit. Možná jednoho dne. Ale dnes chci, abys věděl jednu věc. Přežil jsem. Překonal jsem to. A vyhrál jsem. Ne proto, že jsem tě zničil, ale protože jsem znovu našel svou hodnotu. A to mi nikdo nemůže vzít. Marek přikývl, oči měl uslzené. Zasloužíš si všechno dobré, Radku, opravdu. A s tím se Radek zvedl, vzal Helenu za ruku a odešli z kavárny. Neohlédl se. Už nemusel. Ta kapitola byla konečně uzavřena. Ale výzvy neskončily. O týden později, když Radek vyzvedl Aničku ze školy, čekalo ho nepříjemné překvapení. Andrea, jeho bývalá manželka, čekala u brány. Měla na sobě elegantní šaty, vlasy dokonale upravené, bezchybný make-up. Usmála se, když ho uviděla. Radku, musíme si promluvit. Andreo, co tady děláš? Přišla jsem se podívat na svou dceru a promluvit si s tebou. Radek cítil, jak v něm roste podráždění.
Neukázala ses víc než rok. Nevoláš, nepíšeš. A teď se tu objevíš, jako by se nic nestalo. Andrea měla tu slušnost, že vypadala zahanbeně. Vím, že jsem udělala chybu, vím, že jsem vás opustila, ale věci se změnily, Radku. Já jsem se změnila. Anička vyběhla ze školy a zastavila se uprostřed cesty, když uviděla matku. Úsměv jí zmizel z tváře. Podívala se na Radka, zmatená. Tati? Radek k ní přišel a vzal jí do náruče. Všechno je v pořádku, lásko moje. Andrea udělala krok vpřed. Aničko, tolik si vyrostla. Jsi tak krásná. Anička otočila tvář a schovala ji na otcově rameni. Zpráva byla jasná. Nechtěla toto zblížení. Andreo, co chceš? Zeptal se Radek unaveným hlasem. Chci být znovu součástí jejího života, chci být matkou. Měla jsi svou šanci být matkou. Zvolila jsi odchod. Byla jsem ztracená, Radku. Byla jsem nešťastná. Ale když jsem se dozvěděla o tvém úspěchu, o tom, jak jsi obrátil život, myslela jsem si, že bychom mohli začít znovu. Pro dobro Aničky. Radek cítil, jak v něm vře hněv. Chceš se vrátit teď, když mám lepší pozici? Teď, když mám peníze? Kde jsi byla, když jsem trávil noci vzhůru, protože jsem neměl na nájem? Kde jsi byla, když měla Anička zápal plic a já jsem 3 dny nespal a staral se o ní sám? Radku, nemáš právo se teď objevit. Anička má svůj život, stabilní život, a já nedovolím, abys to narušila. Andrea se snažila argumentovat, ale Radek nechtěl poslouchat. Vzal Aničku do auta a odjel, srdce zrychlené, ruce se mu třásly na volantu. Když dorazili domů, Helena už tam byla, měla teď vlastní klíč. V posledních měsících se stala součástí jejich rutiny. Večeřela s nimi 3krát týdně, pomáhala Aničce s úkoly, četla jí pohádky před spaním. Když uviděla Radkův výraz, Helena věděla, že se něco stalo. Anička šla rovnou do pokoje a Radek jí všechno řekl. O Andrejně objevení, o pokusech o zblížení, o strachu, že to naruší život jeho dcery. Helena ho objala. Udělal si správnou věc, ochraňoval si ji. Ale co když bude Andrea trvat na svém? Co když podá žádost o svěření do péče? Pak budeme bojovat. Společně. Slovo společně rezonovalo v Radkově hrudi. To teď byli. Společně. Někdy v posledních měsících, aniž by si přesně uvědomil kdy, přestala být Helena vzdálenou generální ředitelkou a stala se nejdůležitější osobou v jeho životě. Ten večer, poté co Anička usnula, si Radek a Helena povídali v obývacím pokoji. Rozhovor přirozeně přešel k budoucnosti, k plánům, snům, nadějím. Někdy se bojím, přiznala Helena. Bojím se, že se jednoho dne probudíš a uvědomíš si, že pro tebe nejsem dost dobrá, pro Aničku. Radek jí vzal tvář do dlaní. Jsi víc než dost dobrá, jsi úžasná. Změnila jsi naše životy. A ty jsi změnil můj, políbili se. Byl to jemný polibek plný slibu a něhy. Polibek, který spečetil něco, co se budovalo už měsíce. Věci se začaly zlepšovat ve všech ohledech. Radkova práce byla konečně veřejně uznána, když byl Innovatech pozván, aby představil projekt Aurora na jedné z největších technologických konferencí v Latinské Americe. Tentokrát na pódiu nebude Marek, bude tam Radek. V den konference byl sál plný. Více než 1000 lidí, mezi nimi manažeři, vývojáři, investoři a novináři. Radek byl v zákulisí, srdce mu bušilo, ruce se potily. Klára k němu přišla a stiskla mu rameno. Zvládneš to. Tohle je tvoje chvíle. Když moderátor oznámil jeho jméno, Radek vystoupil na pódium za potlesku. Světla byla intenzivní, ale dokázal vidět první řady. Tam seděli Helena a Anička a hrdě se usmívali. Radek začal mluvit. Vyprávěl příběh projektu Aurora, technické výzvy, inovativní řešení, ale také vyprávěl svůj osobní příběh. Mluvil o tom, jak byl neviditelný, jak byl sabotován, jak téměř vzdal. A mluvil o důležitosti etického vedení, o oceňování lidí, o vytváření prostředí, kde může talent vzkvétat. Hlas se mu v některých chvílích třásl, ale nezastavil se. A když skončil, sál vstal a tleskal. Byly to ovace ve stoje, slzy stékaly Radkovi po tváři
ale byly to slzy radosti, naplnění konečně dosažené spravedlnosti. Po konferenci s ním chtěli novináři dělat rozhovory, investoři chtěli předkládat nabídky, ale Radek chtěl jen jednu věc. Běžel do náruče Aničky a Heleny. Byl jsi úžasný, tati, křičela Anička a skočila mu do náruče. Jsem na tebe tak hrdá, řekla Helena a oči jí zářily. A tam v tom objetí Radek cítil, že dorazil. Nejen profesně, ale i emocionálně. Našel své místo na světě. Následující měsíce byly ve znamení konsolidace. Innovatech se stal referencí v etickém řízení. Jiné firmy začaly kopírovat jejich postupy. Radek byl zván na přednášky, na konzultace, ale raději zůstal tam, kde byl. Budoval něco skutečného se svým týmem a jeho vztah s Helenou se jen prohluboval. Začala u Radka spát 3krát týdně. Anička jí začala říkat této Heleno a pak jednoduše Leno. Bylo to snazší, láskyplnější. Až jednoho dne, jednoho obyčejného nedělního rána, když snídali v kuchyni, položila Anička otázku, která všechno změnila. Leno, zůstaneš s námi navždy nebo odejdeš jako maminka? Následovalo těžké ticho. Helena se podívala na Radka, který povzbudivě přikývl. Sklonila se, aby byla na úrovni Aničky a držela její malé ruce. Aničko, nikam nejdu, miluji vás oba. A pokud mi to ty a tvůj táta dovolíte, chci tu zůstat navždy. Anička se usmála, tím krásným úsměvem, který rozsvěcoval svět. Takže můžeš být moje opravdová maminka? Helena cítila, jak jí tečou slzy. Moc ráda bych byla tvoje maminka. A v tu chvíli, v té prosté kuchyni, před šálkem kávy a obrázky rozházenými po stole se zrodila rodina. Ne z pokrevních pout, ale z pout lásky, volby, přítomnosti. O 3 měsíce později se Radek a Helena vzali na malé, intimní ceremonii jen s nejbližší rodinou a nejdražšími přáteli. Anička byla družička oblečená v růžovém a rozhazovala po cestě okvětní lístky. Když se oddávající zeptal, zda Helena přijímá Radka za manžela, Anička vykřikla dříve, než mohla odpovědět. Přijímá, včera mi to řekla. Všichni se zasmáli a Helena, smějící se a plačící zároveň, řekla ano. Život se nestal dokonalým, stále existovaly výzvy. Andrea se pokusila podat žádost o svěření do péče, ale soudce ji zamítl s tím, že Anička je šťastná a dobře se o ní stará. Luděk byl odvolán z představenstva firmy poté, co se pokusil o poslední sabotážní útok. Byly těžké dny, hádky, pochybnosti. Ale Radek se naučil něco zásadního, že skutečné uznání nepřichází z pozic nebo platů. Přichází z pohledu do zrcadla a z toho, že se vám líbí osoba, kterou vidíte. Přichází z pohledu na lidi kolem vás a z vidění skutečné lásky. Přichází z vědomí, že na vás záleží, že něco měníte, že jste vidět. A Radek byl vidět. Aničkou, která se na něj dívala, jako by byl hrdinou všech příběhů. Helenou, která ho milovala ne navzdory jeho chybám, ale včetně nich. Svým týmem, který ho následoval ne z povinnosti, ale z upřímného respektu. A konečně sám sebou, po tolika letech ve stínu. Jednou v noci, už pozdě, byl Radek v ložnici s Helenou. Anička spala v sousedním pokoji, dětská chůvička přenášela její klidný dech. Radek se podíval na ženu vedle sebe, na blonďaté vlasy rozprostřené na polštáři, na klidnou tvář ve spánku. Děkuji, zašeptal, i když věděl, že ho neslyší. Děkuji, že jsi mě viděla. A pak usnul se srdcem v klidu s vědomím, že zítřek přinese nové výzvy, ale také nová vítězství, protože už nebyl sám. Už nikdy nebude. Konec příběhu, drazí posluchači. Doufáme, že se příběh Radka, Heleny a Aničky dotkl vašeho srdce. Pokud vás tato cesta překonávání, uznání a skutečné lásky dojala, dejte nám like, přihlaste se k odběru kanálu a napište nám do komentářů, co vás nejvíce zasáhlo. Každý den přinášíme intenzivní příběhy jako tento, které odhalují nejhlubší stránky lidské duše, které ukazují, že je možné začít znovu, že je možné být viděn, že je možné vybudovat rodinu na poutech srdce. Těšíme se na vás v dalším díle s dalším příběhem, který vás přiměje přemýšlet o životě, lásce a síle, která se skrývá v každém z nás.